S rostoucími cenami ropy čelí přepravní společnosti značným účtům za palivo. Pokud se připojí k programu EcoEffect, mohou provozovatelé vozových parků dosáhnout až 15% úspory paliva. EcoEffect učí řidiče technikám úspory paliva a pokročilé údržby vozidla. Kurzy nejsou specifické pro určitý druh vozidel, takže můžete uspořit, aniž by záleželo na tom, kolik různých značek kamionů máte ve svém vozovém parku. The EcoEffect program consists of a one-day professional driver training followed by a period of 12 months in which we will follow the day-to-day activities of the driver. In this way we will make sure that after this 12-month period we can show significant results in fuel consumption, maintenance costs and of course very important safety. V průběhu 12 měsíců, které následují po kurzu, nabízí programy EcoEffect provozovatelům patentovanou technologii, která šetří palivo i peníze, a to s použitím jednoduché webové aplikace s přehlednými informacemi. We know that by implementing eco-driving techniques, our company's fuel consumption can fall significantly. By participating in eco-driving courses, Belgian company Vendevil made fuel savings of 10%. We are keen to make similar savings. Kurzy EcoEffect také společnostem představují nejefektivnější techniky bezpečné jízdy, aby pomohly vytvořit bezpečnější, uvolněnější prostředí pro řízení, což může snížit jak počet nehod a pojistné, tak i významně přispět k udržení dobrých řidičů. I know drivers who have been on the course whose fuel consumption has become much more efficient. Some companies produce league tables of the most efficient drivers. I hope my company does this because I'm the best. Evropská unie je aktivní a pokroková ve svém přístupu ke snižování uhlíkových emisí. A účastí v programu EcoEffect se dopravci naučí, jak zavést zelenější techniky pro řízení vozidel. More and more of our clients are asking to see our environmental records. If we don't become an eco-efficient company, we should lose business. EcoEffect má rozsáhlou zásobu typů a technik pro zvýšení efektivity využití paliva, aby umožnil dopravcům snížit náklady, nehody a uhlíkové emise. Zaregistrujte se ještě dnes a udržte svou společnost konkurenceschopnou i pro budoucnost. We are participating in the EcoEffect course because we are looking for lower fuel consumption, lower maintenance costs and reduced carbon emissions.